líp. Ne. Ale ne. Mikrofon uvolnit. Ale pěkně, aby se Takhle by se zase nezbalila. Ještě kameru. By se říkal, to já mám hlas. Jo, to by to dneska ale sluší. To není intimní. Počkej, musím začít, Musím začít, jo, ona tak. Tak ji nechte, ať jsou o samotě. No ale už musíme být pravda, jak říkáš, že to sluší. Tak buďte ticha, protože si to myslím. Jo, Buďte tak to je. ticho, pane bože. Jo, nevyroste ti nějakou prsa? Na poslední dobu. Já teda jako vím, že to jako není hezký, jo, ale nelíbí se ti to třeba. Pokračuj. Už jí máš na háku, dej. Ty máš ale velký péro. Ty máš ale krásný ovladače. Pojď. Ty jsi Anička. A skoč na televizi. Ne, jako fakt, já ti prostě musím něco říct. Mě to fakt strašně vzrušuje, když se takhle na sebe koukám. Ty jsi krásný Panasonic. Pojď, to do toho, hele. Ty jsi Panasonic. Stačí, ne? Ne, ještě ses nezbalila. Musíš Musíš já se- už jsem se zbalila. ale musíte se domluvit rande. Ale tak Kde na to být? tak zítra, jo. Až trošku vystřízlivím, tak si tady to se sejdeme, jo. Zaplikujete někdo z Ti televizí. zapnu, jo. A Pusti televizi, pusti. To ještě zamiluje. Ty tam vidí obraz nějaký kočky. Ale to snad nás čudlíka. Ty tam nějaká modelka, ty vole. A Mátě, jo, jste svojí. To je teďka Sandra. Míša to udělala. Ne, Obě dvě musí. my jsme nějaký oba dva